co všechno je ta mikroživina. Proto ta naše profese dává smysl, protože historicky to nebylo potřeba jako takhle řešit do důsledku. Nejčastější deficience, jo, jod, železo, zinek a už může mít a tam dokazuješ demonstrativně, jak je to vlastně pak složitý. Proč vlastně ty mikroživiny vůbec jsou problém a kde to začíná, že jo? Mm-hmm. To pro mě začíná od půdy, že jo? Ano. Od kvality půdy. Když se vezmeme tu kvalitu potravin jako takovou, tak že jo, máš konvenci, máš bio, máš nějaké farmářské potraviny. Jak bys to jako načrtl tím lidem, jako, jak, v čem se jako orientovat a co brát a co nebrat? V současné chvíli neexistuje certifikace, která by ti garantovala všechny ty parametry, které já bych jako spotřebitel od toho očekával. To znamená, ty mi dáš nějakou certifikaci a teď Bio Plus třeba a já bych tím pádem si byl jistý, že to za mě někdo všechno jako vyřešil. A to se neděje. To znamená, bio je nějaká základní certifikace, která ti garantuje jako nějaký způsob produkce, ale absolutně nic mi to neříká o kvalitě. Protože se tam dá jako hodně věcí pořád ovlivnit. To je takový v podstatě smutný standard, kde bychom mohli začínat. Ale pak ty přísnější producenti se tomu smějou, protože pro ně to je nedostatečný. A řeknou, my jsme Demeter a my jsme prostě Halal a my jsme a jdou dál a dál. Aha. Jo, okay. Takže... Takže pro toho člověka jenom jaký je teda rozdíl mezi tou konvencí, prostě Albert, a mezi bio. Mm-hmm. Kde je ten skok na to bio? Určitě to bio má přidanou hodnotu. Mm-hmm. Je to základ. Jo? A pak v té konvenci, protože my v podstatě řešíme jenom finanční stránku věci a nabídku na tom trhu. Já bych všechno chtěl bio a šel bych dál. Okay. Ale jako standard. Řekněme si, že to je jako finančně nákladný. A my, zase na nás potom je, abychom komunikovali, kde to bio 100% má pro tebe, jako pro spotřebitele, nějaký benefit. Hmm. A je to, řekněme, ochranná známka z hlediska složení té potraviny. A kde si můžeš dovolit to třeba jako pojmout jenom takový nadstandard, ale není to pro tebe nutný. Aha, a to je třeba co, jako pro příklad, co na 100% chceš bio? Ale jako bio bych třeba chtěl veškerý jako obilnáře, řekněme, to znamená ječmen, pšenice, žito, tohle, tamto význam určitě má. Z jakého důvodu? To je hezky pokropený. No právě protože ta půda už je v takovém režimu, že tam jako neočekávej hezký zacházení. To znamená, tam bio za mě má význam. Luštěniny netřeba, protože ty jsou jako regenerativní složka, a takže si myslím, že jsou docela odolný a věřím tomu, že tam se můžeš něco možná ušetřit na konvenční produkci. No a pak v tom živočišném sektoru tam taky jako to bio má obrovský význam. Takže mléko, vejce, maso. Jaký je jako rozdíl, co používají obě a co ne? Konvenční bych jako nebral. Jo. Jedna věc je, že ten biorežim už má jasně daný parametry pro prostředí, kvalitu prostředí toho zvířete. Takže potřebuješ tam, jsou tam trošku líp definované podmínky na to, že třeba ta nosnice musí mít nějaký procento volného výběhu, jo, jejich míň na nějaký prostor, musíš mít biokrmivo a tak dále. Takže je tam určitý benefit, který se pak promítá vlastně do složení toho vajíčka. Ale pořád hodně lehký, protože hlavně to ovlivňuješ vlastně kompozicí toho krmiva. Takže jde tam spíš pořád ještě o ten etický přesah a máš šanci, že ta slepice v tom volném výběhu bude mít i nějakou přirozenou složku krmiva a promítne se do složení především teda těch masných kyselin, fosfolipidů a toho masa karotenu, karotenovýho. Potenciálně i třeba těch vajíček, že jo? Ale přesto to můžeš dokrmovat biocertifikovanou kukuřicí a pořád měníš kompozici těch masných kyselin vlastně pro tu nosnici, pro to zvíře nepřirozeně. Tím špatným způsobem, přesně tak. Takže dokrmivo je vždycky důležité. Že ideální je, že stejně byste měli vědět, pokud byste chtěli nejvyšší ideál, duhový a jednorožci, jo, skákají, tak by to byla asi nějaká slepka, co po zahradě lítá, žereží želi a podobně. Přesně tak a dokáže vlastně většinu toho příjmu potravy pokrýt si sama v tom přirozeném environmentu. Lovec. Lovec, tyjo, slepice. Lovec, slepice. Dobře. No, což je taky jako diskuze, by se nám vysmály. Už jsou tak prošlechtěný, že jako jim dáš ten výběh a ono se nic neděje. Teď si musím zeptat na tu zásadní otázku. Je to bio teda podvod? A nebo to má fakt nějaké jako jasné, nutné parametry, které nejdou žádným způsobem jako ošálit nebo tak, obejít? Obejít můžeš hledat co, takže si dokážeš představit, že ale nemyslím si, že se to děje nebo že to je nějaký standard.
a že když to děláš, tak to asi děláš ze svého přesvědčení. Většinou mám tu zkušenost, že ty lidi to skutečně dělají pro sebe, ne jako pro tebe, ne pro biznis. Hmm. A mnohdy tu biocertifikaci mají i proto, že vlastně to v tom jejich režimu dává jako jediný smysl. Protože dělat to v té konvenci je zase trošku jiná forma stresu. A když máš volnou pastu a ta kráva se tam napase, ty s ní nic jako dalšího nemusíš nějak složitě servisovat. A když máš jako 15 hlavý stádo tak ono, a máš ty louky, tak to prostě stačí a funguje to tak jako takový perpetuum mobile trošku. Hmm. A jakmile už máš velkokarabiny, velkokapacitní, tam jde jako o každý litr. Jo, musíš fakt přepočítávat na halíř a automatizace a pouštíš jim hudbu a všechno, ale zásadním způsobem měníš tu kompozici toho mléka. Jasně, takže ty argumenty toho, že prostě to jde nějak obejít a že i tak se používají antibiotika a blablabla, tak... Ne, to není to v tom biorežimu. By se ti to nevyplatilo. Prostě tam se snažíš to dělat přirozeně právě proto, aby tam byly minimální náklady na tom vstupu. Jako chceš, aby to zvíře fungovalo, aby bylo zdravý a nepotřebuješ tam vymýšlet psí kusy. No. A potenciálně i ty kontroly asi budou celkem přísné, jsem slyšel. Jo. Jako ty, co mají biocertifikaci, tak se těm farmářům konvenčním vlastně smějou, protože to vůbec není, že jako asi farmář je každý. Jako. Hmm. Takže oni opravdu jsou pyšní na to, že mají tu biocertifikaci. Hmm. Dobře, a co se týče ještě, protože jsme tady už trošku probrali, ale nevím, jestli to lidi pochodili, tak ještě jenom, abych to vypíchl. Vlastně tady ten rozdíl mezi tu bioprodukcí a mezi tou konvenční je dost v tom používání těch pesticidů, herbicidů, insekticidů, prostě těch jako různých typů postřiků, plus případně třeba antibiotik. Mm-hmm. Proč vlastně toho člověka má zajímat, ty pesticidy, herbicidy, insekticidy, tady ty postřiky vlastně, proč by mě to mělo zajímat? A co ty rezidua, že jo, které taky mě se třeba lidi strašně vyhejtovali a vysmáli se mě, že nic takového není a že je to všechno v pohodě. Ale... Tak jsi otevřel téma, na který bych určitě pozval někoho jiného, kdo bude mít fakt ten kredit a my bychom si s ním o tom velice dobře popovídali, protože to jsou pak lidi, kteří tu problematiku studují celoživotně, jsou to profesoři a jako můžeš si je pak zkoušet hejtovat, jak chceš, protože jako ten člověk rozumí do detailů tomu, o čem mluví a potvrdí ti, že prostě Roundup jako není legrace. Jako to, že jsme si mysleli, že to vypíná metabolismus aminokyselin jenom u rostlinek, tak se ukázalo, že to úplně pravda není. Ale není to akutní jed. To jsou, jako víš, to jsou věci, které působí dlouhodobě. Kumulativně, dlouhodobě a plíživě. Takže ty jako jasně, že pro Boha použiješ tohle, takže se ti nic nestane. Ale ono to mění mikroby. Ono to pak mění využívání například menakinonu, vitaminu K2, což je hlavní vlastně faktor prevence kardiovaskulárního onemocnění, kostního zdraví. A mohli bychom se bavit. A tohle to historicky nebylo potřeba řešit, protože to fungovalo. Jo, dneska to můžeme měřit pod karboxylovaným osteokalcinem. A ty odborníci upozorňují na to, že se ti mění osídlení vlastně těch intestinálních bakterií, které se staraly třeba o 50% produkce toho vitamínu K2 menakinonu, určitých řetězců, třeba K10, K11, my to dneska musíme suplementovat. 9 z 10 lidí by to mělo suplementovat, protože nemá mikrobiom v takové kondici, aby pokryli tu poptávku. Takže ty odborníci, co se tomu věnují, zase je to na začátku, ty studie se dělají 10 let, je to krátký. Jo, a prostě nikoho to moc jako netrápí, ta prevence úplně. Jasně, myslíš jako konverzi K1 na K2? Nebo ještě další mechanizmy? I další mechanizmy. Dokážeš právě vyrábět vlastně ty menakinony a původně se odhadovalo, že pokryješ třeba 50% potřeby a tím, že třeba pak je tam nějaký biologický polčas rozpadu, že tebe teoreticky stačilo sníst jednou za týden. Třeba 200 mikrogramů, což je nic, to pokryješ, dáš si jednou za týden na to, dáš si jednou za týden nějakou fermentovanou zeleninu nebo maso, vajíčka od zvířat z volné pasty, který to mají. A neměl jsi tenhle problém, nikdy nebyl historicky. Dneska extrémní nárůst kardiovaskulárních onemocnění, komplikace s kostním zdravím, osteoporóza. A ty máš popsaný ty molekulární mechanismy, proč se to děje. Jo, rozumím. Skrz osteoklasty a osteoblasty a tak dále. Jasně. Dobře, tak tady v tom případě, že jo, aby ti pochopili, proč ten mikrobiom asi někdo do něj sleduje, tak chápe jako tu jeho důležitost. Já jsem to dělal celé video toho, co všechno to ovlivňuje, jak to prostě ovlivňuje. Využití živné stravy, ale i další procesy, tvorba hormonů, že jo.
potom ještě se prokázané chemicky, co nás učili na střední škole. Já jsem maturoval v předmětu ochrana životního prostředí dokonce. Jako jeden možná z jediný člověk, co potkáš. Dobrý. Tak tam jsem nás hned učili, že vlastně tady ty postřiky jsou takzvané endokrinní disruptory. Že? Prostě narušuje funkci endokrinního systému, kutitná žláza a podobně. A to je prostě prokázaná chemická věc, co se dočteš třeba i na jakoby, Wikipedii dokonce. Takže pak je tady ten argument, že to prostě nemá ten význam, ale my říkáme, že dlouhodobě, kumulativně, to prostě ten význam má. Pokud by vám video přinášelo hodnotu a informace v něm by byly nějakým způsobem cenné, a tím pádem byste přemýšleli nad tím, jak mě třeba podpořit, abych měl na točení takových videí víc prostoru, tak do popisku každého videa dávám vždy odkazy na několik blených produktů, které pomáhají s tím daným tématem, které ten den probírám. Takže skrz tady ty odkazy si je můžete objednat, podpořit své zdraví a podpořit zároveň mě. V případě, že byste chtěli probrat něco komplexního, něco individuálního, tak si můžete ozvat skrz můj web, který je taky v popisku, a požádat o konzultaci. Tak díky a uvidíme se u dalšího videa. Takzvané antinutrienty. Určitě ta jejich aktivita bez diskuzí tam je, ale to je právě to, že ty to nemůžeš vidět černobíle. Ty jsi řekl, že se ti některé prvky na carnivore líbí a stejně tak mně se budou líbit prvky na té rostlinné stravě. A oboje má svý rizika. Že v momentě, kdy se specializuješ na takovouhle věc, jako je carnivore nebo veganství, tak se na té specializaci stáváš závislý. Ty už cítíš, že něco je špatně. A teď to nedokážeš absolutně interpretovat. Ženy, poruchy menstruačního cyklu, endometrioza, jo, bolesti hlavy, záhadný kožní projevy,